Ukázat sám sebe? Ale jak? Můj život je tak nudný, jsem tak nezajímavý člověk. Ach jo. No zkusím to. Dobrý den. Co to? A už to jede. Tohle je můj šílený svět. Voní jako pampeliškový květ. A já jsem Vítek. Mám zahradku plnou kytek. Tak cítíš tu vůni? Jestli ne, tak přivoň si. Vidíš? Teď jsi v jiné dimenzi. A já jsem Vítek. Mám zahrádku plnou kytek. Samozřejmě bez návykových látek. Tak přivoň si. Přivoň si.